Čau, vítejte v mojí nové garáži, která krásně ladí s mojí barvou hlavy. No jo, zelená, pořád zelená. Něco mi říká, že tenhle účes jsem si nezměnil už hodně let a asi to ani neplánuju. Každopádně, dneska se jdeme koupit nový auto. Dnešní auto nás bude stát 1 310 000 a je to pořád součástí předchozího updateu, ale bylo tam přidaný o něco později. Je to tenhle Vapid Slam Truck. Měla by to být odtahovka, udělána na takovémhle starém traku. Já bych upřímně spíš čekal, že to bude v lowrider sekci, v Bennys, že tam půjde dát hydraulika a tak dále, ale očividně ne. Stojí to 1 310 000. 1 310 000! Pamatujete si tu dobu, kdy 1 310 000 stálo třeba, já nevím, rychlý auto? Já nevím, třeba tady Fister Neon 1 500 000, nebo třeba ProGen GP1 1 260 000, ale ne, my si za tuhle cenu koupíme Vapid Slam Truck. Koupíme se ho v červený, jdeme na to. Tak jo, máme ho tady, pojďme se raději podívat. Vzal jsem si ho v červený, protože v té červený ho samozřejmě nabízí. A musím říct, že to vypadá celkem zajímavě. Bohužel v GTAčku, pokud vím, pořád nějak moc nefunguje to, že byste prostě takhle najeli autem na to a to auto se tam zvládlo udržet, pokud se to nezměnilo s tímhle autem. To samozřejmě zjistíme až potom, co ho vyzkoušíme. Předpokládám, že to nebude nic super rychlého, ale tyhle schůdky jsou hrozně nevyužitý. On reálně nepoužil ty schůdky, ale sednul rovnou do auta. Proč tam vůbec jsou? OK. No nic, jedeme tunit. Je to hodně na zemi, předpokládám, že tady nepůjde dát žádný podvozek, který by to ještě trochu snížil. Ale ještě než začneme, mě zajímá jedna věc. Okej, to trochu driftuje. Dá se tam najet s autem a udrží se tam? To je můj dnešní dotaz. Vezmeme nějakou plečku, která sem přejede. Třeba ty, typku, stůj, beru si tvoje auto, jenom ti to chci říct. Normálně si ho půjčuju, okej? Tak, chci najet na... To se tam ani nevejde! To se tam nemůže vejít. Haló, to nefunguje jako odtahovka? Dobře, tohle auto je moc nízký. Vidíte tamhle toho hamra? Toho budeme zkoušet. Někdo na mě vypsal bounty 3000, protože jsem mu ukradl jeho káru. A je na mě nezavolal policajt, ale prostě na mě dal bounty. Hele, já chci zkusit tohle. S dovolením tohle posunem. Sorry, omlouvám se, ale někdo tady zaparkoval fakt blbě. Ano, byl jsem to já, samozřejmě, že jsem to byl já. To je možná moc velký auto, ale to funguje. Trochu to stočíme. No, akorát, skoro. Jako lehce přepadáváme, moment, musíme tam najet fakt rovně. Okej, opatrně, nice. Jsme tam. Teď bych jenom potřeboval to auto tam nějak jako přichytit, protože je mi jasný, že fyzika v GTAčku. Počkat, já můžu nějak... Ne, nemůžu. Ne, to auto sjíždí už teď. Hele, jedem. Počkat, ono se drží? Ne, ono postupně padá dolů. Oh, ne. Možná když padem fakt pomalu? Ne. Ne, o můj bože, to mě tak táhne, vždycky z kopce, a je pryč. OK, takže nemůžete fungovat jako reálná odtahovka v GTAčku. První mínus, aha, typku bacha, nebo ti odtáhnu. A má to pořádný klaxon, to se mi líbí. Samozřejmě, počkat, když to má klaxon jako nákladák, znamená to, že... To píská, když couváš, no jasný, OK. Tak jo, tenhle stylový tachometr se mi taky líbí. No tak jo, tak jedeme do LSCčka, ale asi do toho nejvíc stokovýho LSCčka, který je tady hned u letiště. Pozor. Patrně. No a zkusíme tam hodit naši novou odtahovku. Uvidíme, jak to bude fungovat a jak to půjde vylepšit. Nej to vůbec pomalý, upřímně. Je v tom nějaký slušný motor, který celkem táhne. Takže by to mohlo být poměrně použitelný auto. A, dobrý. Zatáčí to všechno, no jako není to špatný auto na to, že to je ještě odtahovka, ale nebrzdí to. Vůbec. Tak jo, jedeme do tohohle pofiderního LSCčka.
a jdeme vylepšovat. OK, Vapid Slam Truck. Jdeme to opravit. A jdeme tam dát všechno. Jdeme tam dát všechno. Brzdy. 100%. I když nám to skoro vůbec nepomůže a bude nás to stát strašně moc peněz. Nárazníky, yes, dá se to vylepšovat. Oh, yes. Tak to je hodně cool. Budeme to moc očividně pořádně vylepšit. A co tam dáme? Co tam dáme? Který vypadá nejvíc cool? Tak mně se možná líbí tenhle bez SPZky. Ten, který jako je takový nejvíc chunky. A nebo tenhle, který jsem teď omylem koupil. Tohle je Origo, asi tenhle, ten se mi líbí nejvíc, udělá to víc takový jako nafouklý to auto, ale uvidíme, vypadá to, že se tady dá upravovat i grill, takže to uděláme pak souběžně s tím. EMS můžeme upgradeovat a vylepší se nám akcelerace poměrně znatelně, to je dobrý, takže to tam dáme určitě. Výfuky, jo, jasně, rozumím, výfuky jsou vzadu, nevím, kde jsou normálně výfuky, upřímně, jo, tady v boku, chápu, ale takhle už nejsou. Takhle jsou dozadu, ale na šikmo a takhle jsou ještě s heat shieldem. Mně se asi nejvíc líbí prostě tyhle trubky, které jsou do boku, to vypadá asi nejvíc cool. To bych zvolil. Grill, jaký dáme grill? V sekundární barvě, nebo mesh, jasně, se síťkou. Nebo takovouhle mříž na to. OK, nějaký zdobený. Tohle vypadá nebezpečně, tohle vypadá hodně nebezpečně. Jaký tam dáme? Mně se možná líbí ten mesh. Ten vypadá takhle stock. Takhle je tenhle. Mně se líbí asi ten mesh nejvíc. I když to vypadá jako kdyby to auto mělo oči a byly vypouklý, ale jako extrémně ven. Vypadá to jako taková ta ryba, která má ty oči fakt hodně ven. No, ne, manu, tam dá prostě tenhle brutální. Asi jo, tady na to stejně půjdou dát určitě plameny a znáte mě, já se neudržím a dám tam plameny, takže dáme tam tohle, kapota. OK, kapotu můžeme vyzdobit, jako s různýma badgema na boku. To asi můžeme udělat, to mi vůbec nevadí. Dal bych to tam s tímhle badgem. Světla, dáme tam xenony, to už je klasika. Neony, ještě se nejsem jistý, záleží, jaký dáme. Polep, protože, oh yes, tady můžeme dávat nějaký polepy. Tohle vypadá hezky, jak to má jenom tu černou střechu, ale i část kapoty, to nevypadá vůbec zle. Diego's Garage, auto repair, jasně, nebo takhle, jenom ty křivky, že to zvýrazní, to taky nevypadá vůbec zle. Já bych chtěl nějaký plameny, závodní polepy, no jasně, jako kdyby jsme byli z nějakého závodního týmu. A jsou tady plameny, já jsem to věděl, že se to stane, já jsem to věděl. White Flames, anebo takhle, s tou šachovnicí. No a tam dáme ty bílý plameny, ty vypadaly cool, ne? Můžeme tam dát ty černý, ale ty nevypadají tak dobře, jako když to je takhle na tý červený. OK, dáme tam bílý plameny. Vypadají hodně cool. Co tu máme dál? Zrcátka. Můžeme dát menší zrcátka, který rozhodně vypadají líp. Asi bych nedával kruhový, ale dal bych tyhle. Protože tohle je prostě fakt tak u nákladňáku. A asi budou funkční. Ale my naše auta neděláme funkční. Takže necháme takhle. Co dál? SPZku, tak to už je klasika. Dám prostě černou. Respray. Teď je otázka. Chceme dávat jinou barvu? Nebo ne? Počkat, co dělá? Sekundární barva. Jo, sekundární je vlastně celý ten nakládací prostor. Já bych to možná nechal v primární, jako celý v jedné barvě. Jenom bych se rozhodl teda, do jaký to dát, jestli to nechat v té červený. Možná jestli tomu dát nějaký takovýhle jako odstín. Ale my jsme tu Lava Red použili i na minulý auto, ale mně se strašně líbí ta Lava Red. To je těžký. Nebo do nějaký oranžový, že bychom to dali. Někomu mě se tam líbí upřímně i ta základní červená. Tady tu samozřejmě nemáme otevřenou, protože stále, ano, stále jsme neodemkli zbylých 18 jumpů, který bych měl asi projumpovat. Ale necháme to v červený. Líbí se mi to v červený, necháme to v červený. Dáme tam převodovku, která nám znatelně zlepší naši akceleraci, což je paráda. Turbo, který nám dá akceleraci na maximum, teď by to mělo lítat. Co je tohle? To bude slonítko, jasně.
Můžeme si tam dát takovýhle to kamionácký. Jako nevypadá to s tím úplně zle asi, ale dal bych jenom to malý, protože to velký nevypadá podle mě tak dobře. Takže bych dal asi tohle. Asi jo, asi bych dal tohle, to mi nevadí. Kola. Co dáme za kola? Lowrider kola, 100%. A dal bych chromovaný, protože to se k tomuhle hodí. A nebál bych se tady dát nějaký jako crazy kola. Tyhle by se k tomu celkem hodily. Ty nejsou vůbec špatný. Ale když tam dáme tyhle, jak to bude prostě větší stylovka. Jo, bude to větší stylovka. Dáme tam určitě i nějaký ten tire design. Jako s custom tires. Tady se to maximálně hodí. Tenhle ten bílej proužek na těch pneumatikách. To je boží. Dáme tam i neprůstřelný pneumatiky, když tam to asi nebude k ničemu. Skla, klasika, dáme je lehce zatmavit, tady si můžeme dovolit trochu víc asi. A to je všechno, žádný podvozek. Jako kdybych se divil, když to auto je úplně na zemi. Nevím, co dalšího by se s tím dalo dělat. Každopádně jdeme zkoušet, baby, počasí je krásný. A jdeme si to prohlídnout, co jsme s tím udělali. No jo, podívejte se na to. Podívejte se na to. To je beauty. To je beauty. Ne, fakt hezký auto. Jsme z toho udělali. Je to krásná otáhovka. Nevím, jestli se to zařadí do série aut, se kterýma něco budu dělat. Možná na skill testy. Věřím, že s tímhle autem někdo udělá skill test. Možná, když nad tím tak uvažuji, jak jsme hráli nějaký skill test s tím autem. Ale teď se nejsem jistý, každopádně, pokud znáte nějaký dobrý skill test, tady s tím Vapid Slam Truckem, tak mi ho určitě pošlete, protože si ho budu chtít zahrát s mým custom autem. A vypadá to, že to celkem driftuje, když dáš plnej. Jo, driftuje, má to dost velkou akceleraci. Ne, musím říct, že tohle nebude tak špatný na skill test. Jediný co, tak jako najíždění na sebe menší věci bude horší. Jinak to celkem dost to driftuje, je to dost těžký. Ale zajímal by mě třeba takovej wallride, tady s tím slam truckem, protože jo, moc to nezatáčí. Co když to pošlu přes rukáv? Pojď. Bacha. OK, dobře. Dobře. Dáme tam nějakou vyrovnávačku a jedeš. Žádný problém, tohle auto je super driftovací nástroj, jenom váží tak 100 tun. Jo. Váží to strašně moc, což znamená, že brzdit s tím tam, kde by si chtěl, je fakt těžký. Je to seriózně těžký. Ale podívej se na tu stylovku. S tím, když dojedeš na pláž a budeš flexit. Když budeš driftovat ve fakt malých rychlostech, aby se nestalo něco naprosto devastujícího, tak si myslím, že by to mohlo být krásný. Vejdem se s tím i na tenhle ten pěší mostek. To by nikdo nečekal, když to je stejně velký jako normální auto. Pozor, uhl se, má to respekt jako nákladák, protože to má samozřejmě klaxon jako nákladák. Ale podívejte se na to, to je fakt stylovka, je to fakt stylovka. Ty plameny, to lehký zvýraznění kolem té kabiny. Sice na tom nemůžeme nic stáhat, protože to bohužel prostě GTAčko neumožňuje. Ale věřím, že ve 5M-ku se tohle auto bude hojně používat, protože se na něj uděláš nějaký pěkný tuning, jako třeba tenhle, a budeš krásně táhat auta. Nádhera! Já si myslím, že to je pro dnešek asi všechno. Vylepšili jsme si další auto z tohohle updateu. Pokud vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete napsat cokoliv dolů do komentářů. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím čau!